No právě teďka začíná druhý díl. Tam šla, viděl jsi? Ne. To je stejně víc. Když jste byli v jeho věku, tak to vůbec nevidím taková nevysokosti. Protože neexistovala, že jo? No. To víš, babi, no. Už je jiný věk. Když mě bylo jako jemu, To je jiný. stříleli prakem, žárovky a všechno možný, jo. Já pamatuju, první mobil mi koupil Martin, když jsem byla ve třetíku na střední škole. Jo. Nokia s tou anténou. No. To ani nevím. Nokia, Goránku, Nokia. Nokia. Pane, ani to oko nemekne. Přepadení Gojánka. Víš? Lumpe. Klikatý to jsem byl. No to je když na pátý, ale je to špatný. Sází to všechno nahoru doprava. Chrápe. Tak, konec. Jdeme sčítat. Máš tušku? S Markinem, takže je to OK, takže 2x8 je 16 plus 6 je 22 plus 3 je 25 a kde je to poslední? No, já to vidím, že A tady mám taky nějaký asi soustřely, protože a jelikož tady mám 3, 3 tady je to 6, to znamená, to je 9, tady je 9 8, to je 9 plus 17, 17 druhá 8, to je 25 to je 25 a tady je třetí 8. Počkej, takže kolik? 25 plus 8 To je je 33. 3. Takže 33, takže jsem se zhoršil poslední kolo. Byť jsem měl 3 osmičky, tak ale bohužel tady jsem dal 1 trojku, takže Takže jsem se zhoršil. lopata. Nope. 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 Pes. Tak já jsem se Potřeboval bych trošku pomoct teďka. Prosím. trampolíně, tam byla takhle vrstva. Okay. Tak vlastně 5minutový video to bylo trošku moc krát. Já nevím. Dobrá. Co?
po bouřce a to už jsou poloviční. No pěkný vajíčka to jsou, pěkný. To jsme ti schovali, aby se Padali jednou takový, to bylo potom pamatuju. Jsem sebral ty největší, potom tady jo. Ty obory by něco neroztřískali, takovýhle kůle. Chceme tou silou, jak to Nech to, to není nic, to studený. Ale to byla jedna za druhou, to nebyla pár. Oni bílo, víš. Během jsme hodiny byla vysochnění. Malej přišel, přiběhli domů a spal. Ráno mi Hulda tamhle zalejval, vylezla paní jeho. Já tam Hanka, nechceš let, nebudeš dělat zmrzlinu. Nech toho, já prý mám taky mrazáku. Martino, sázíš to do černý. Kolika to vlastně teďka jde? toho tak uklidíš ty. Čtvrtou si. Akorát umí dirigovat. Jo, čtvrt. Kolika to teďka střílím? Čtvrtou. Okay. Když můžeš říct, že už nemůžeš, tak ještě furt můžeš. Ještě 10% furt můžete. Jo. Když už budete pádat na hopu, tak ještě furt 10%. To nám říká jenom vidět vždycky. Martine, běž nahoru na půdu a zakřič. Babička vyběhne na tu papa. On je náhodou hrozně hodný. Když poledne, když se naobědváme, tak dědek jde do letnice, já do kuchyně, malej do obyváku, pustí si tam ten svůj tablet a máme akademickou půlhodku. Wow, hodně hodně. No jo, tak co taky s váma produchama, viď? Náhodou hodně. A musíš se na mě spolehnout, nedělat celý. Spokojený, Já jo, myslím, nic že tam nechybí. nějaký černý budou. No, kamaráde. No, To vypadá na skoro 10 tohleto. no, to jo, no. To vypadá skoro 10. To je docela jo. Taky budeme počítat už jako 10, jo. 10, 10,